dostávali po platku, které za to zaplatíme. Marek Kyrš, skriptoměrové stejnárny anycoin.cz. Martin, moc vám děkuji, mějte se pěkně. Taky děkuji. Ahoj. Já jsem neměl čas ani ti to přivést. Ale v pondělí se tam stavím u tebe. Nechám ti to tam. Jo, a zvednul si to posílání, nebo ne? No tak teď teprve budu posílat. Příští týden. Tak to zvednu o tisícovku a čtyřku, jo. A čtyřku ti tam dám. Jo, takže tam pošleš 6-2, já tam dám ten zbytek a dám ještě navíc vložím k tomu ty bence. No, jak chceš, ne? Bence, zpátku, jo. A chci se zeptat.